12.24. Po půl roce testů začalo na ostro fungovat telefonní číslo pro řidiče v nouzi. Jednotnou linku zřídila Česká kancelář pojistitelů. Hodlá tak odblokovat lovce nehod, tedy ty asistenční služby, které šoféry v tíživé situaci zneužívají. Modelová, ale běžná situace. Auto má poruchu. Řidič nemůže najít číslo na pojišťovnu a byť by měl, tak nemá ani zelenou kartu, kde takový kontakt je. Z toho psychologického hlediska tam je třeba mít nějaký kontakt, jednoduchý, rychlý. Situaci má teď ulehčit jednotné číslo 1224. Můžete mi sdělit, o jaké pojišťovny máte sjednáno povinné ručení k vašemu vozidlu? To si teď nevzpomenu, nevím. V tom případě vás poprosím o přečtení tohoto údaje ze zelené karty. To nemám u sebe. Jste schopen mi sdělit registrační značku vašeho vozidla? 3AP0522. Hned vás přepojím na operátora smluvní asistenční služby vaší pojišťovny. Ten už zajišťuje konkrétní pomoc. Řidič se hned dozví, na co má v rámci pojištění nárok. V rámci pojistky si vlastně předplatili ty asistenční služby a my je tam buď zadarmo nebo ze slevou, tak proč by je nevyužili? Na místo pak vyráží pojišťovnou najatá odtahová služba. Z SMS se ti to muži dozvědí jméno, místo i to, zda mají klientovi pomoc účtovat. Tam je limit 2,5 tisíce. Tam je limit 2,5 tisíce. Po té Praze i s tou manipulací s hydraulickou rukou se úplně v klidu vejdeme. Linka má podle pojišťoven také ochránit řidiče před nekalými praktikami některých lovců nehod. Jen po Praze denně jezdí až 90 takových posádek. Dostali jsme hlášení o nehodě, kolega výjíždí. Ty tady máš konkurenci, no, nezastavuj. Já jsem ji neviděl, tak jedu. Aha, dobrý. Tito muži nám tvrdili, že lovci nehod nejsou. Oni říkají, že vás nevyužijí. Tak to ještě uvidíme. V drtivé většině případů nezdělí tomu vystresovanému řidiči všechny souvislosti, všechny podmínky, využijí, až zneužijí toho jeho stresu. Každá firma funguje trošičku jinak. V mnoha případech pomůžeme tak, jak by jim nikdo jiný nepomohl. Pojišťovna ne vždycky zaplatí to, na co ten člověk má nárok. Nová linka bude v provozu nepřetržitě. Minuta hovoru vyjde na 3 až 5 korun podle operátora. Ze zahraničí nefunguje. Pomůžou kontakty na zelené kartě nebo euroformuláři. Richard Samko, Česká televize.